jsem si, že budu muset prezentovat. Ne, asi nebudu muset, nebudu se čekat, dobrý den, takže spíš ahoj. Jsem jako Jakub Dalsole, můj kolega Honza Šubr. Zdravím všechny. A byl bych trochu rád, abychom opravdu spolu se tady spíš takovou řízenou diskuzi pobavili se o tom, jaké jsou možnosti, co my vám, co vám nabízí crowdfunding, co vám nabízíme my, ale už my jsme chtěli od vás slyšet nějaké nápady, co by na tom zajímalo vás, jaký máte myšlenky, co by mohlo fungovat, nebo jestli víte o někoho, kdo by takhle mohlo fungovat. Prezentujeme na téma crowdfunding a financování v České republice. Máme na to spuštěný portál www.pirak.cz. Zeptám se, kdo tady crowdfunding zná. Ten podnikatelský model. Tak, takže tohle to vysvětlíme. Super, já asi nejdřív začneme něčím, jak bude vás struktura prezentace Ondřína. Tak struktura bude jednoduchá. Připravili jsme si pro vás takový orientační video, který máme jako připravený reklamní. Následně Kubík se bude věnovat něčemu, jak to funguje, to znamená teda pro jednoho člověka tady, aspoň to bude trošku nový. Pak se podíváme na nějaké základní data, informace o crowdfundingu a potom přejdeme k našemu portálu, který jsme vám chtěli ukázat, jak funguje, jak je jednoduchý, jak je dobrý. A následně otevřeme diskuzi. A budeme rádi za každé naše názory. Ještě zeptám. Pojďte dál. My tady čekáme na každého živáčka, jo? Slyšíme tak já nejdu. Tak já teda jdu. Dobrý, super. Co je za téma? Crowdfunding, financování v České republice. Radšte se posledit. Znáte crowdfunding, co se zeptám jenom takhle? Nikdy jsem to neslyšel. Dobrý, teď jenom super, takže nejdu si tady sám. Jenom orientačně, kdo co dělá, když jsme můžeme takhle ve zkratce. Tady Matěj, ty dneska už předběžně vím, co se zabýváš. No super, no, tak začneme, až to začne znovu možná. Webový stránky. Super. Přišli jste na crowdfunding, znáte crowdfunding, se tam takhle nebo příchozí. Jo, to znám, se tam nechtěl. Pošlete to svým kolo na výměnu, jako jen jedno z toho. Ne, tak samozřejmě nemůžu být jedinečný. Dobrý. Tak. Nikdo čemu už se dá věnovat, tady druhá řada, jste mohu. Já studuju studia nových médií Výborně, tak profesionálně, ne? Ne, já jsem fotograf. Super. A poslední rada? A alkohol. Poslední rada? Dělali chlapy. Výborně. Super. Bien, tak jo. Tak teď bych vám přišel nějaký prezentační video, zhruba na 3 minutky, který jsme se spáchali minulý týden, tak doufám, že se vám bude líbit. Jsi rádi, jestli chcete. Vybrat je příležitost. Šance. Dobrý nápad. Možnost. Tak kdokoliv může zrealizovat cokoliv. Postavit si skatepark. Otevřít si čtenářský klub. Udělat hodiny jogy. Nahrát novou hudební desku. Otevřít si vlastní tetovací salon. A to vše bez zbytečných rizik podnikání, jako je... Nedostatek financí. Ztráta vložených peněz. Takže přijdeš na crowdfundingový portál www.pirak.cz, kde si každý může zaručit vlastní profil, prohlížet si projekty, od své odměny projektu už ho zajímají a hlavně každý zde má příležitost zaručit si projekt na svůj jedinečný nápad. Naše kapela by ráda vydala novou desku. Ale nevíme, jestli o ní bude dostatečný zájem, abychom pokryli veškeré náklady. Zaregistruj se na stránkách www.tvojprojekt.cz a popíšu zde svůj nápad na to, jak by mělo mé tetovací studio vypadat. Kolik potřebuju minimálně vydělat na rozjezd, aby by s nimi lidem poměli, které si mohou koupit. A já nabídnu lidem, kteří by měli zájem o nové hodiny jogy v naší čtvrti, poukázky na určitý počet cvičení, osobní cvičení, reklamu v naší budoucí tělocvičně a poděkování na stránkách. A lidé, kteří si koupí jednu z mých odměn dopředu, to budou mít levnější a pomůžou mi rozjet svůj skvělý nápad. No a pokud můj projekt nebude dostatečný zájem a nevybere se minimální částka, za kterou jsem schopný to rozjet, nic se neděje. Systém odešle veškeré peníze všem uživatelům zpátky. Takže se pomocí dopředného odběru produktu zajistí financování, odbyt produktu či služby, já se budu zkontrolovat, jestli je daný produkt zájem či ne. A výsledný produkt bude levnější, protože se na dodavatelské cestě nechají obchodníci, překupníci a minimalizují se i náklady na reklamu. Záleží jen na vás, jak jste kreativní, kolik máte fantazie, co chcete dělat a co nabídnete vašim budoucím zákazníkům,
Jako odměnu. A každý úspěšný projekt sebou nese minimum rizika, protože peníze, které se prozatím vybrali, jsou odesány zpět všem přispěvovatelům. Co to letěl? Ten zatím nezačal realizovat projekt, to znamená, že nemá žádné výdaje, krom času, který strávil na sepsání projektu. Je to tak jednoduché, podívej se na www.tvojprojekt.cz, prohlídni si projekty a sám si rozhodni, jestli některý podpoříš nebo jestli si založíš svůj hlas. Líbilo, ještě jste si všimli, že scéna jisto zároveň, který velice jáčkuje, tak jsem napsal spousta svíček s Rickem, takže to bylo takový vtipný, uvědomil jsem si to, až když jsem to video sledoval zpětně sám z toho pohledu diváka. Na dalším slidu bych tedy vysvětlil lidem, co crowdfunding neznají, ve zkratce, jak to funguje, pak si to rozeberím ještě do podrobna. Je to v podstatě podnikatelský model, založený na dopředném odbytu produktů nebo či služby, a zároveň dává uživatelům možnost tedy rozhodnout si, co chtějí, nechtějí. Když to nevíde, tak se vrací jich peněz zpátky. Funguje to na tom principu, že kdokoliv, říkáme kdokoliv, může zrealizovat cokoliv. Ať je to student, podnikatel, zaměstnanec, maminka na mateřské či důchodce, může založit v podstatě jakýkoliv projekt, co vás napadne a založit na jeho kreativitě, co on tam vymyslí. Takže může to být od Kůčov Nikol, kapela vydat nový hudební CDčko, v podstatě cokoliv takovýhleho novýho, co toho člověka napadne. Tresko, co je tvoje oblíbená kapela? Otázka pro mě, žádnou nemám jednou oblíbenou. Kdo je ty? Tak jaká z nich? To je moje proklitý střední školy. Dobře, Matěj, co je tvoje oblíbená kapela? Tak. Daft Punk. Takže? Dobře. Kapelu Daft Punk, který vůbec neznám, ale věřím, že Matěj má dobrý vkus. Dejme tomu, že Daft Punk chce vydat nový hudební CDčko. Udělat s tím nějaký turné koncert, chtějí se někam vyvíjet ta kapela, rozjet trošku ten svůj biznes. Ten moment oni řeší co, takže oni chtějí vydat CDčko, nahrát skupinově, prostě nahrát studiově nějakých 12 písniček, tak nám to bude stát třeba 50 tisíc. S tím, aby jsme s tím udělali turné po republice, tak nás to bude stát třeba po, nevím, pěti velkých městech v republice, tak nás to bude stát třeba za dalších 30 tisíc nebo dalších 50 tisíc. Ten moment tak Apple těch 100 tisíc nemá a neví, to je to důležité, že když je vytáhne z kapsy, nebo se někde číst, že ne cokoliv, a dá do toho projektu, jestli bude mít dostatečný odbyt na to, aby se to vrátilo zpátky. V podstatě riziko podnikání, co každý řešíme, co každý vymýšlíme, když chceme něco rozjet, tak vyplatí se nám to, prostě vrátí se nám to. V ten moment oni přijdou na crowdfundingovou stránku, založí si tam ten projekt, popíšou ten svůj nápad, že chtějí vydat nový CDčko, že tam bude 12 písniček, dají tam nějaké fotky, dají tam třeba ukázku toho, jak hrajou, a stanoví odměny. Ty, jakožto náš fanoušek Mati, co náš posloucháš, tak když nám pošleš stovku na ten náš nápad, tak my ti pak dáme link ke stažení, kde si budeš oficiálně moct stáhnout to CDčko. Tam pošleš 200, tak až to CDčko vydáme, tak ti ho pošleme, celá kapela se ti na něj podepíše. Když nám pošleš 500, tak třeba dostaneš CDčko s podpisama a už během nahrávání toho klipu, tak budeš mít přístup k těm nahrávkám ještě, když bude CDčko vydáno. Když nám pošleš 700, dostaneš lístek na koncert CDčko, pak už je to jenom na jejich kreativitě, zabůra, můžeš třeba sám mít na večeři, cokoliv. To už je jenom na tom, co my si vymyslíme. No a nějaká fáze života toho projektu, co v podstatě určí ta kapela, jak dlouho to bude trvat, tak si svítím k sobě, nesvítím si pán dobře, doufám si, že se to přenese. A během toho se tam skládá ten dav, sílu davu, asi všichni dobře znáte, byli jste někdy na hokeji, víte, jak to vypadá, když dav začne něco dělat ve velkém skandovat, všichni dělají to samý, velice snadno se pak vyběhou ty peníze na ten výsledný produkt, když je o to zájem. Pak přichází den D, den, kdy skončil ten projekt a jsou v podstatě tři možnosti, co se mohlo stát. Buď byla malý zájem o tu kapelu Daft Punk, nikdo neposlouchá, poslal tam pár lidí nějaký drobný peníze, a nevybralo se ta cílová částka těch 100 tisíc, nebo se vybralo aspoň těch 100 tisíc, nebo se vybralo víc, byl o ně extrémně velký zájem a třeba ta částka se klidně může 10x přeplnit. Tak když se peníze nevyberou, tak se vůbec nic neděje a všechny peníze jsou rozesány, co tam zatím podpořil Matěj stovkou, když si chce stanout plink, tak jeho stovka mu přijde zpátky k němu na jeho běžný účet. No když se to vybere, ty peníze jdou ty kapele, tak ten má financování na svůj biznis, má odbyt dopředu rovnou na ty produkty a dál může brát za normální ceny. Zrealizuje ten projekt, vyplní odměny Matějovi
a všichni jsou happy. To je důležitý. Chápeš to už? Jo, to chápu. Super. Nikdo to tady nechápe, dáme si to znova, nebo... Dobře, tak. Teď přijám zase slovo Ondříkovi, on nám řekne nějaký obecné informace od crowdfundingu. Já jsem to měl mít obecné informace, ale když to všichni znáte, tak bych to nějak moc neprotahoval. Spíš jenom pro ty, co to neznají, tak je to docela světový fenomén. V posledních letech v Čechách známý poslední rok, bych řekl, více. A on, kdo s tím začal, tak, nebo kdo prorazil v Americe, tam byla konkurence asi 5 firm a hlavní firma, která prorazila, tak určitě znáte Kickstarter, která na tom točí největší peníze v Americe. Co se týče těch čísel, tak tam se dostali dál. Jak už říkal Kuba, tak opravdu hodný pro kohokoliv. Je tam eliminace těch podnikatelských rizik, těch před tím plánováním projektu. Nemusíte do toho dopředu investovat, máte zajištění to financování. To je úplně to nejlepší. A hlavně ten průzkum toho trhu. Že dopředu víte, jestli budete mít klientelu nebo nebudete. Ty informace, chtěl jsem vůbec pár, co se týkají například toho Kickstarteru z roku 2013, tak zajímavý 3 miliony příspěvků za ten rok, 480 milionů dolarů vybráno, což dělá 913 dolarů za minutu, což je nádherný číslo, teda podle mě, a skoro 20 tisíc úspěšných projektů, což je taky perfektní. A je to jenom jedna firma, existuje samozřejmě v Americe, je tvrdá konkurence, je tam mnohem víc a šlape tam to spousta, takže je to opravdu rozvíjející se nový trend. Dál tam mám připravených ještě pár, díky Kubíku, že jsme to posunuli, pár příkladů projektů ze světa, který mě třeba přijdou strašně zajímavý, a bych ukázal, co všechno se tím dá financovat. Protože lidi mají dost zkreslený pohled na to, co je možný financovat vůbec. Tam všechno se dá financovat. Já bych to upřesnil, všechno, na co jste schopni vymyslet odměnu pro toho klienta. Tak třeba jako pro mě úplně úžasný projekt, který vzniknul, je nová virtuální realita. Jestli jste o ní někdo slyšel, Oculus Rift, nevím, říká vám to něco někomu? Jeden? Dva? To je vlastně před 10 lety tady chtělo Sony udělat virtuální realitu, možná už je to 15, nejsem si jistý. A bylo to schození ze stolu, že to bylo technicky nerealizovatelné a nikdo už se do toho nechtěl vrátit. A teď vlastně díky Kickstarteru loni si to fanoušci vydupali, vznikla firma, která přímo vyvíjí novou virtuální realitu a zajímavé je, že na základě těch úspěchů té firmy, tak před asi třeba týdnama přišla Sony s tím, že vyvíjí konkurenci k tomu. Takže už je mi zajímavé, jak vlastně neperspektivní produkt z hlediska investorů a vývojářů se najednou díky komunitě vlastně fanoušků stal středem zájmu a největší giganti v technologiích se do toho pustili taky. Pokud by ten projekt nebyl, tak se předpokládá, že by k tomu vývoji vůbec nedošlo. Já nevím, pro mě třeba další super zajímavý tam byl ten člověk, který poháňá helikoptéra. Opravdu to má průměr skoro 20 metrů, to prostě sedí člověk, šlape na kole a vítá s tím. Úžasný projekt, jako co všechno se dá zafinancovat. Myslím, že jste to někdo určitě viděl, bylo to hodně propagováno v novinkách. Vás s uhlíkovým vlákem. Viděl jste to někdo, nebo? Určitě. Jasný. A vypadalo to velice, velice dobře. Přesně tak. Ale nedokážu to představit na cestování do práce. No, to určitě. To je spíš jenom, jsem myslel z toho hlediska, jaký šílenosti vůbec se dají, jsou schopní lidi zafinancovat. Jenom, co všechno se dá. Pro mě další jako super zajímavá věc jsou seriály. Seriály, jsem fanouškem spoustu seriálů, které skončily. Vlastně z investorského hlediska už to přišlo zajímavý a v poslední době začínají fanoušci místo, aby dupali na ty investory a na ty producenty, aby vrátili, tak oni se nafinancují sami. Úplně nádherný. Na co všechno se dá použít. Jenom už tady to bylo trochu víc řečeno, tak abych to shrnul, tak opravdu jednoduchý, rychlý, omezující rizika a hlavně podpora těch projektů, který investoři nepodpoří, tak ty lidi si to můžou podpořit sami, což je úžasná věc. Abych se bavil furt o výhodách, samozřejmě má to svoje nevýhody, které moc se na internetu nezmiňují. A opravdu nejzásadnější jsou zejména pro ty tvůrce, pro ty zakladatele toho projektu. Protože už se to ukázalo ve světě, spousta zakladatelů projektu není schopná, nevím, kdo tady všechno byl, co se tady hrálo za hru předtím. Hráli jsme tady takovou hru, která byla ohledně vlastně týmu, spolupráce a schopnosti učit si, co jsme schopni udělat. Přesně to je ten problém tvůrců a zakladatelů projektů, který do toho jdou, protože oni si dost často naberou něco, co nejsou schopni potom dotáhnout do konce, realizovat to přesně a realizovat to včas. A největší problém tohoto financování je ten, že tady už na vás nešlapá investor, který často je schopný říct, posuneme deadline, přidáme vám peníze a tak. Tady na vás šlapou lidi.
nelítostný dav, který pokud mu nedodáte to, co jste naslibovali, tak je opravdu nelítostný a spousta, hlavně programátorů, už si začal stěžovat, že opravdu, když si to když přehnali, tu přeprodukční fázi, naslibovali toho moc, tak potom třeba měsíc ani nespali. Jenom kontrolovali Kickstarter, co jim tam píšou lidi a jestli vůbec budou schopni to splnit. Takže to je z mého hlediska opravdu asi jako jediná hlavní nevýhoda tohoto financování. Opravdu být racionální a říct si, tohle jsem schopný udělat, tohle nejsem schopný udělat. A teď předám zpátky slovo Kubovi, aby nám ukázal, jak funguje vlastně náš portál, jak je to jednoduchý a jak vypadá. Potom možná bychom byli rádi za nějaký ten zpětnou vazbu, co na to řeknou programátoři a grafici. Já se teda teď máte někdo nějaký otázky, nebo něco? Ještě takhle v tom mezi, abyste to nezapomněli. Někdo žádný otázky? Ne. Kdo byl dřív startovač nebo vy? Startovač byl samozřejmě dřív takhle. Teď začnu povídat, rovnou jste mi nahrál do mý diskuze. Jsme poslali s Honzou Šubritem, tak jsme přemýšleli, co bychom si mohli rozjet na nějaké další podnikání k našim stávajícím pracům, co už máme. Že jsme chtěli být trošku nějak se pohybovat dál. A pořád jsme narazili na tu samou otázku, co jsme tady zopakovali. Bude to mít smysl, ten biznes bude fungovat. Nakonec jsme přišli na Kickstarter, ale řekli jsme, že Kickstarter super šance, zkusíme si založit nějaký projekt na Kickstarteru. Narazili jsme na druhou věc. Na Kickstarter bohužel projekty můžou vkládat jenom občané a firmy žijící v USA nebo v Anglii. V podstatě Evropan tam nemůže, takže třeba co se tady dělalo počítačově přes Kickstarter, tak se na to museli založit SROčko v Anglii. aby tam mohli založit ten projekt v podstatě. My jsme řekli, hele, zkusíme něco takového udělat v Čechách. Takže jsme se chvíli dohodovali, to znáte, že jste někdo o ničem, jako si usmyslí, že chvíli byla fáze řešení. Pak jsme v podstatě zjistili, že už tady něco začíná fungovat, ale ty stránky většinou vypaly tak jakože nic moc. Vypadlo to dobře. My jsme řekli, hele, budeme lepší, zkusíme to rozjet. Zvedli jsme v podstatě vyvíjení tady z těch stránek, protože ani jeden nejsme úplně s programováním na nějaké vysoké úrovni. Já na vole, možná o tom malinko něco ví. Takže jsme zadali program jedné programátorské v podstatě firmě z Prahy, tak jsme zadali vývoj stránek. Pak byla nějaká ta fáze toho komunikování. Asi, já nevím, ty vás nedat udazili, že tady pár programátorů, ale pro normálního člověka komunikace s programátorem byla opravdu velice složitá. Nic si to nedělejte, poslední dva měsíce jsem komunikoval ještě s umělcem a bylo to daleko horší. Každopádně, myslím si, že výsledek po půl roce nějaký společný komunikace, potom kdy oni něco vymýšleli a musíme pochválit, měli docela dobrý pointy. A já jsem je tam poměrně s Honzou docela dost sekíroval, říkal jsem takhle ne, takhle jo, tohle bychom chtěli navíc. Myslím si, že pár chyb jsme taky udělali, z něčeho jsme se poučili. Tak jsme vyvinuli poměrně dost hezký, jak designově, tak funkčně stránky. A já se snažím vždycky držet jednoduchosti, protože jednoduchost sami dobře víte, že prodává. Takže jsem chtěl, aby ty stránky byly co nejjednodušší, co nejpřehlednější, aby to nebylo nic složitýho, protože když se třeba podívám dnes na startováč nebo na hidit, tak mi přijde poměrně dost nepřehledný dost věcech. Tak, co vás takhle zaujíme, když přijdete poprvé na naši stránku, já se budu trošku krčit, jestli nám to nevadí. Stránka Tvůj projekt, myslím si, že už ta doména je docela dobrá, Tvůj projekt. Kolikrát jste tady dneska slyšeli za ten den během těch prezentací slovo projekt? A neříkejte, že málokrát. Myslím, že tenhle stop projekt, že to v podstatě definuje celý to, o čem se dneska lidi baví. A to jsou říkám denně a vždycky mě hrozně potěší. Takže jsme vymysleli Tvůj projekt, zaregistrovali jsme samozřejmě tu doménu a několik dalších. Když přijdete na naši stránku, tak první, co tady vidíte, tak nějaký rozdělení do kategorií. To mají víceméně všichni. Hodně jsme jeli podle amerického Kickstarteru, když některé věci jsme si dělali po svém. Jsou tady nějaký hlavní projekty, co se točí. Stránka nám běží teď v podstatě dva měsíce a máme tam tady dva projekty, přičemž jeden jsem tam dával já s Bratrem, druhý je teda nějaká ITákona, které já úplně moc nerozumím, ale dejme tomu. Spousta dalších projektů je připraveno, ale víte, jak je to s lidmi, je to hrozně složitý. Já za někým přijdu a řeknu, ale mám tady možnost pro tebe, budeš mít dopředu financování, budeš mít dopředu odbyt, zkuš to. Jo, to je super, já mám 1000 nápadů. No a pak je tady ta dobrá cesta, když se vybírají ty peníze, nebo když se to připomnělo, v ten moment jdou ty peníze tomu člověku, co vymyslel ten projekt. On v ten moment má financování na svůj biznes, má ho bez rizika, protože dopředu má odbyt na ty své produkty, na ty své služby. Má tím udělaný průzkum trhu, jestli je o něj zájem nebo není. A v podstatě nezačal v tom zatím utápět žádný peníze, jenom ten čas, co si dal na napsání toho projektu. No, samozřejmě, když to prostě vyjde, tak ten člověk má to financování, splní to od něj, dál může prodávat za normální ceny, je uzavřený hotový biznis. Tak, každý má tady šanci samozřejmě se přihlásit. Jak jsem říkal, chtěl jsem to dělat co nejjednodušší, takže buď přes Facebook, kde opravdu chceme jenom ty základní údaje o tom člověku, nechceme žádné zveřejňování takovéhle věci. Po mně, když nějaká stránka chce, aby mu mohla zveřejňovat mým jménem, tak já většinou to odklikám pryč, protože mě to prostě znechutí. A nebo jednoduchý researchní formulář, kde přiklikávat
osoba, společnost, pár základních údajů. No a pak nějaký přihlášení, co jsme tam vytvářeli. Jo, Honzíkovo Facebook, takže se přihlásíme přes Honzíkovo Facebook. Bude nejrychlejší, protože to části. Ano, tak už tady vyplnil nějaký Ondru Šubrta. Když se podíváme na jeho profil, tak tam nic nemá, protože svůj Facebookový profil nepoužívá. Takže tam vyplníme co Honzovi, nějaké základní informace. Kde co sobě napíše Honza. Jsem malý zelený můžíček, co na to říkáte. Co vyšlo? Tak to už na tom špatně píše. Ten nám jsme linka, když se na ně lidi usmívají. Je to hodně o kreativitě, tak on se chce nějaké, takže ne dělat blbosti, ale musí to toho člověka zaujmout. Takže tady má nějaký popis, dáme mu tam, nikde s mu asi nebudeme, ale dáme mu tam nějaký hezký obrázek, protože tady se tváří dost kysele. Já už jsem si jeden takový připravil, spolu tady on s tomu. Budu doufat, že to funguje. Jasně, super. Tenhle obrázek už je lepší, co na to říkáte. Jasně, malý zelený blíček. No a Honza tady má nějaký projekty, co založil. Pod svým Facebookovým profilem zatím žádný nezaložil. Tady můžou být i rozpracované projekty. Projekt se vytváří několika krocí, když má člověk projekt, může na něm pracovat víc ví. Vždycky se tady k němu vracet. Má tady nějaký projekty, co podpořil, co sleduje, aktivity, co se udalo novýho. A samozřejmě má tady možnost založit si nějaký nový projekt, k tomu se ještě za chvíli dostaneme. Tak, ono se podívá na původní stránku, vidí tady nějaký projekt půjčovna pedalboardů. O co jde, je to projekt, kdy v podstatě bratr přišel začal, můj bratr vlastně začal dělat jeden ten sport, rozhodl to začal bavit, takže jsme se toho hodně chytli. Je to takový sportovní vybavení, kdy člověk stojí na velkém sklepním prkně pádluje. A tenhle ten projekt jsme řekli, že by bylo zajímavý v Plzni otevřít půjčovnu, abyste si všichni tady to prkno mohli půjčit, zkusit si to, myslím, že by lidi o to mohlo mít zájem. My jsme načali projekt, že chceme 60 tačů na to, bychom koupili 4 ty prkna, oni jsou poměrně drahý, protože v podstatě to prkno je nafukovací, takže se z něj zbaví malinká rulička, zase ta technologie, aby se takové dobro stojí. Takže tady nějaký projekt popsaný, o co jde, pedalboarding, jak to vypadá, jak to funguje, nějaký video, jak s tím třeba jezdí na řekách a tak dále. A jsou tady stanoveny nějaký ty odměny. Takže já tady mám odměnu za 50 Kč máte dobrý pocit, za 200 Kč dostanete to, že když si koupíte nějaký jiný balíček, tak vám ukážeme na vodě, jak se na tom jezdí. Za 300 Kč je to učení toho pedalboardu na 3 hodiny, takže on chtěl přispět. Klikne na přispět. Jasně vybere si, jestli chce platit bankovním převodem. V ten moment on musí poslat peníze ze svého účtu, čeká se 3 dny, v podstatě, jestli si to ověří, jestli peníze opravdu přišly nebo nepřišly, pak se případně navyšuje projekt nebo ne. Nebo platební kartou, v ten moment se ten projekt zvětšuje hned a tak dál. No a máte samozřejmě různé další možnosti, jako komentovat ten projekt. No, tak pomalejší internet. Když nějaký novinky, co tam přidávají nějaký komentáře, nějaké často kladené otázky, mám možnost to tady lajknout na Facebooku, už zalajknu. Už zalajknu, podívej, dobře. A samozřejmě každý tady má možnost založit si svůj nějaký jedinečný projekt. Takže člověk, co přejde, tady vidí nějaké obecné povídání, jak takový projekt se zakládá, jak to vypadá, pak ho to naviguje v podstatě, jak má vypadat správný název projektu, aby zaujal, jak se spočítá cílová částka projektu, kategorie, nějaký krátký popis, dlouhý popis, fotky videa vkládání. Tady jsou nějaké čísla, co potřebujeme, aby jsme pak tomu člověku mohli třeba poslat peníze z toho projektu. V dalším kroku tak už se přidávají přímo fotky, odměny jednotlivý, co se ten člověk vybere a tak dále. Pořád ten projekt vidíme rozpracovaný v jiném projektu. Já se ještě přidám na sebe, kde mám nějaký ten projekt rozpracovaný, abych vám ukázal, jak třeba funguje odměňování těch uživatelů. Tady má trošku víc těch políček, než tam měl jenom uživatel. Takže samozřejmě tady byla možnost oblíbit si ten projekt bez toho, aby si dostával informace, bez toho, abych na ně přispěl, takže na e-mail mi pak budou chodit informace třeba na tom projektu nový a tak dál. Když jsou nějaké administrátorské funkce, důležitá funkce QR kód, který si tady může vygenerovat svůj vlastní QR kód, který může ten projekt propagovat, sdílet. Nebyl jsem dneska přednášet svou QR kódy, kdy bohle, to asi souběžně. Tak. A každý, co založil projekt, tak tady má nějaký seznam přispěvatelů, kde vidí, kdo už mu tam na ten projekt poslal peníze, až to bude fungovat. Dělí se to do dvou kategorií odměny vyžadující fyzické adresu, komu má poslat tu odměnu, což v tom případě není, protože tady se odměňuje voucherem a takže to jde na e-mail. Když nějaký nevyžadující adresu, je vždycky vypsaný ten člověk, jeho adresa, jakou odměnu, musí vybrat, komu chce poslat e-mail,
z těch všech odměn, jestli chci někoho už oslovit přímo a tak dále. Každá odměna má vygenerovaný svůj vlastní unikátní kód, který se třeba můžou generovat i vůči. Tím já bych tady to asi nebezal ve zkratce všechno. Máme tady samozřejmě nějaký naše partnery, s kterými aktuálně zpracujeme, takže GoPay tam musíme mít, protože ty nám poskytují v podstatě platební bránu. Můza je hudební kulturní server, přes který se sdílí v podstatě akce, na stejné lodi je účetní firma. Aktuálně nám tam přibyla národní síť místních akčních skupin, přes kterou tečují různé eurodotace. A řešíme spoustu plzeňský kalendář, tam máme, řešíme spousty dalších. Myslím, že tenhle studi jsme měli zpátky na prezentaci. Ještě někdo nějaký otázky k webu, nebo přijde nám tohle, řekněte mi názor na ten, jste viděli spousta programátorů designérů. No, já si myslím, že vzhledem k tomu, že je tam málo těch projektů. Jasně, teď jsme zkušeni. Aby ten projekt váš měl nějakou váhu, tak tam musí být spousta těch projektů. Takže vy byste měli tím webem asi nějakým způsobem natchnout, stejně jako tady to přednáškou. A ten web na mě působí takovým glým dojmem, že tohle nedokáže. Asi tam chybí to video, který by tam určitě mělo mít. Jasně, to video mělo být velký prostor, ale ten člověk sám podle mého názoru ztratí trošku na tom webu. Že vlastně to přede, jako to sdělení o tom, v čem je ten crowdfunding super, tak tenhle to není přede. To je můj názor. Já jsem na to určitě rád, protože to je point. Takhle, je o to, že ten web je spuštěný teď krátce, proto tam nejsou bohužel ty projekty. Když to bude dělat, než tam samozřejmě dotlačíme, je potřeba mít, až budeme mít na co dělat reklamu, tak budeme dělat reklamu. To video tam určitě bude. A ten point toho, jak to funguje, tak myslím, že velice každý hezky pochopí už z toho diagramu a z toho videa. Možná ten diagram právě je tam ten. Tak jsou tam, na něj dva, tři odkazy, jak to funguje. Možná bych to dal právě hnedka na ten úvod, aby ten člověk, ten nový příchozí, co nezná tenhle ten mechanismus, tak aby okamžitě to vysvětlovalo tu podstatu té věci. Aby tam nebyly texty, protože vlastně tam byl vpravo nějaký ten odstavec dlouhej a ten vlastně spousta lidí nevidí, to je taková ta mlha, jak jsou banery. No to jsme dělali, že ten je určitě pryč a hned od samého začátku vysvětlovat tu funkci toho davovýho. Jde o to, že spousta lidí tak on se zatím všechno vůbec nezná, nechápe. Já jsme lidi, kteří jsou to zajímají, ale dneska, když půjdete po ulici a zeptáte se stovky lidí, tak vám 20 řekne, že to ani ne, třeba. Proto byste měli asi působit jako toho světa. Jasně. Jako to, když do toho vstoupím, tak to video určitě, že to jsme nestíhali vůbec ještě ho tam zakompilovat, to je opravdu úplně nový. Ale co se týče toho názoru na to, že on tam dá vysvětlení, to zajímavý, ale když se podíváte na veškerou konkurenci i zahraniční, tak ty weby jsou ještě méně sdílný na to, co vlastně to je. Když se podíváte třeba na Kickstarter, tak tam jako tisíce projektů. To jo, když nový člověk přijde a pustí tu stránku, tak vlastně tam skoro ani ty projekty nevědou. Je to takový jako hesla, jsou tam myšlenky nádherný, ale já bych to z toho nepochopil už vůbec, třeba bych to neznal. Můj názor osobně. Jasně, po to jenom nemá smysl se učit, je to dobrý point, který asi určitě využijeme, která se teď hlavně dostat tam ty projekty, k tomu se ještě dostaneme. Teď on je zase přišel na slovo, tak nějaký, jakoby, co máme na těch stránkách. Takže jediný, co jsem chtěl jako vypíchnout, proč naše služby jsou podle mě lepší, tak určitě což doufám, že poskytují všichni nějakou pomoc při té tvorbě, nějakou zpětnou vazbu pro ty klienty. Samozřejmě schválím každý projekt, takže se nám tam nedostanou žádné šílenosti. A to, co bych asi úplně vyzvihnul, že jsme zatím jediný v České republice, který garantuje 100% návratnosti vkladu. Protože jestli někdo tady trošku rozumí finančním modelům, tak vždycky to vypadá tak, že to zprostředkovává nějaká společnost ty platby a ta si z toho bere provize. Takže my jsme jako jediný, který opravdu každému přispěl to jde na to, že se mu vrátí celý ten příspěvek. Já se omlouvám, ale já jsem jako úplně podpořil na vaší konkurenci startovači a tak jak jsme vrátili celý příspěvek. A jak oni tam mají různé varianty. Někdy se jim to vrátí, někdy ne. To si přečtěte jako obchodní podmínky, záleží, jak jste použil platební metodu. Platil jsem do PayPalu. S PayPalu jim to prochází. Tam se jedná ty platební karty, které dneska platí většina. Já osobně jsem se to až právě taky zkoušel, podporoval jsem tam pár projektů a většinou se mi vracelo zpátky o zhruba 5% menší částka. Není to nic, co by člověka vytrhlo, ale myslím si, že určitě zajímavý to, že tady máme 100% návratnost. Je to trošku odlišnost. Když už se vám do toho takhle skočil, no, pokud toho skočím ještě trošku nic. No, super. Když máte takhle ty dva projekty, to si myslím teda osobně, že jako největší button je prostě do webu, že to je momentálně se největší bolest. Mm-hmm. A přemýšleli jste třeba nad tím, když jsme u toho startovače,
kdybyste oslovili ty lidi, co tam neuspěli, jako, tam přece už jako ta konkurence to je, nějakých víc projektů už tam jsem taky viděl, jako relativně na náš český rybníček relativně dost. Mm-hmm. Tak jako dát jim prostě aktivně oslovit a dát jim druhou šanci, ale neuspěli jste u startovače, pojďte k nám, pojďte to zkusit ještě jednou, my vám s tím pomůžeme. Chápu, ale tím byl, my jsme se prezentovali jako ve iluzi, což určitě nejsme a nechceme být. Oni, když by tu příležitost chtěli, tak se nás určitě najdou a osloví nás, jestli to můžou udělat znovu u nás. Ale já určitě nebudu aktivně vyhledávat odpadlý projekty. Vyhledáváme odpadlý projekty například s O2 nadací z takových, což mi přijde daleko zajímavější, kdy to byly, nevím, myslíte, jak fungují tady vlastně podpory, že prostě někdo popíše svůj nápad a dostává jednorázovou odměnu od nějaké velké firmy, takže třeba z tady vlastně lidi aktivně už nyní oslovujeme. Přesně tak. Že ty investoři občas, je to vidět ze světa, ty investoři občas nejsou schopni někde vidět potenciál, opravdu je a ten dám ho tam vidí a vidíme si to sám. A mě ještě napadlo, vlastně celou dobu mluvíte, proč tam dát ten projekt, ale na druhou stranu, jak dokážete ten trafik, jak dokážete ty lidi prostě dostat na ty stránky. Jasně. Jak dáte podvědomí vlastně tím lidem, můžete sponzorovat, můžete tady ten, protože si myslím, když budu vědět, že tam bude ten trafik, tak tam ten projekt dám. Já, jde o to, že se každý zakladatel toho projektu, co byste nechtěl dát, řekni, nápad, cokoliv. Je to jedno, třeba to CDčko, můžeme spavit o tom CDčko. Jo, bys budeme skupinu, chtěl bys tam dát CDčko. Tak asi, když bys tam napsal pěrek CDčka, tak nejdřív se šíříš mezi svojí cílovky, jasně, to bude to v rámci cílovky, to chápu. Jasně, ale máš cílovku, pak samozřejmě jsou tam lidi, co to vidí z ostatních projektů, klasika, a pak už je to na tom, jak to budeme propagovat my. Jak to budeme propagovat, my je velice jednoduchý, nejdřív samozřejmě potřebujeme mít co propagovat, takže nebudeme propagovat dva projekty, co tam aktuálně jsou, ale budeme mít tam myslím nějaké větší množství. Já doufám, že dokonce týdne, teď jsem dohodnutý se s jedním známým, který by tam měl dát velice hezkou deskou finanční hru, něco na styl, jestli dáte od Kiyosakiho cashflow, tak to samý, jak já stažím na český poměry v několika zábavných verzích, to bude poměrně hezký projekt. A pak, jak máte to bude, tak s našima kontaktama, myslím, že prezentace bude velká, máme připravený nějaký budget, který do toho zase utopíme, aby se to zpropagovalo. A už teď máme dohodnuto, že v květnu bychom s tím měli být ve střídání znovu, koncem května, prostě propagovat celý crowdfunding, jak to funguje, tenhle si myslím, že kupní síla velice zroste a tak dále. Vidíte dostatečnou odpovědí? Jo, jenom jo. Právě snažil i tu druhou stránku toho, že... Jasný, chápu. Tak. Jasně, děkuji. Se tak já v podstatě jsem mluvím, já jsem takový ukecenej člověk. Takže o co jde, mohli bychom nějakým způsobem tady s námi určitě vymyslet, každý by měl nějaký projekt, co si můžete zkusit vymyslet, to nám jde teď aktuálně. Takže když budete mít nějaký nápad na cokoliv, nebo vědět o někom, kdo bude mít nějaký nápad, tak určitě se ozvěte, bylo by zajímavé aspoň zkusit se nad tím zamyslet, dát něco dohromady. A další věc, co řešíme, protože v podstatě aktuálně jsme na to dva s Honzou, plus máme nějakou síť přátel, pod kterých to šíříme, ale potřebujeme tam dostat co největší kvantum projektu. Proto nabízíme, že jakmile byste byli schopni dohodit někoho se svým vlastním projektem, tak nabídneme i vám nějaký procent vlastní odměny. Nevím, jestli někdo jste se chce ještě zeptal, co z toho máme my. Zajímá vás to nebo ne? Nikoho to nezajímá, co bych nechal říkat. To byla první otázka. Jasno, tak čekali jsme, že to přijde. Přišlo. Jde o to, že když si kapela učí cílovku, že chce udělat 100 000 na svůj projekt, tak my říkáme OK, ale prostě 8% jsou nějaké náklady našeho seriu, naše prvize a tak dál. Takže projekt se vyšel na 108 000 a ty uživatelé musí vybrat o těch 8% víc, což už většinou nebývá takový problém. Funguje to vždycky a všude v podstatě všichni se pojebují okolo těch 8% nebo většinou i přes. 8% je to minimum. Takže my samozřejmě vám všem, kteří byste byli schopni nějakým způsobem nám pomoct, zapojit se do naší komunity, našeho týmu, když řeknu, tak jak nám přinesete nějaký hezký projekt, vidíme, že je od vás, tak jsme schopni vám poskytnout nějaký procent, a bojíme se třeba o 3% z té cílové částky, což si myslím, že by bylo, mohlo být zajímavý. Tejte se, nechci být jenom tady upovídaný. Já se tam, no, tam ten předchozí bod byl, že můžete lidem se založit projektu. Jasně. Asi jak je to formulované, nebo jak je to pojaté a jak je to propagované, jsou to klíčové věci, které můžou ovlivnit, jestli i třeba zajímavý projekt může zaručet. Jestli máte nějaké tipy, co,
jak ten projekt prostě udělat tak, aby se maximalizovala šance, že prostě bude úspěšný. Určitě jako základní typy sejít se, popovídat si s ním, ukázat mu, jak vypadá kostra úspěšného projektu, co by tam měl dát, jak má stavět vůbec odměny, protože to je docela odměny. A jako konkrétně, třeba právě... Konkrétně, nějaký příklad, jako co by vás zajímalo, nebo... No vůbec, jako prostě nějaký typ, jak... Konkrétně, jako, vůbec jako, možná třeba obráceně, jako co třeba znáte, jako jste viděli, že často... Jako základ úspěchu, teda je opravdu přesně ten projekt popsat, to je základ. Potom ideální je třeba, když se vrátíme ke skupině, tak dát tam video z koncertu, dát tam třeba už demíčko nahraný budoucí skladby na tom CDčku, to funguje perfektně. A potom ty odměny je úplně úžasný, když se staví tak, aby bylo jasný, že, nebo aby bylo skoro zaručený, že se naplní ten projekt. S tím, to je ideální možnost, vlastně vy počítáte s tím, že se naplní a necháte si rezervu. Když on se přeplní, tak vy právě začnete přidávat, protože vám bude les budget a budete toho schopni udělat víc. To je úplně ideální způsob, protože ten nejhorší způsob je přestřelit to, takže buď vám to nevyjde, anebo to, když vám to najednou vyjde, tak v podstatě nemáte na to zázemí a nezvládnete to udělat. Takže opravdu takhle se to asi staví. Samozřejmě každá odměna musí být zajímavá, ideálně ke každé odměně je zase obrázek, něco tam přidat, videíčko, já nevím, co vás napadne. Doplním kolegu, že taky o to, aby ten projekt byl kreativně napsaný. Stejně jako to funguje s reklamou, se všem. Když je tam něco zábavného, co lidi zaujme, tak jsou schopni zase přispět i na blbost. Jde o to, aby to bylo funny, aby to ty lidi bavilo. S tím my jsme schopni zase dodat nějaký už, jak to vypadá třeba z té Americe. Máme tam samozřejmě vytipovaných několik úspěšných projektů, který máme stažen, vidíme, jak vypadaly, jaký tam byly odměny a to používáme, aby to bylo úspěšné. Samozřejmě Čechy nejsou Amerika, takovouhle kupní sílu ani takhle přemýšlející lidi tady nemáme, ale spousta věcí z toho se dá použít a myslím si, že použít poměrně dost úspěšně. Hlavně je to šance zkusit bez rizika. A ještě možná bych jako přidal, že dost často prodává šílená odměna v tom projektu. Když se podíváte, i v Čechách už se to stalo, nebo nabídnete, řekněme, já nevím, opravdu schůzku s programátorama, jste fanoušek, člověk je za to schopný dát $100,000 v Americe. Úplně takový nesmysl, opravdu, když se tam dají nějaké šílené věci, tak ty lidi to přitáhne, oni na to víc koukají, oni se začnou procházet ty odměny, začnou zajímat, jako, ale ty doba si to mohl koupit. Tohle funguje taky. Já jsem to zaznamenal, mám rád jednu kromskou kapelu, ona se jmenuje, že to vypadlo, a oni vydali teda jenom jeden CDčko, když vydali nedávno druhý, a taky to měli financované, nevím přes jaký to šel projekt. Ale tím, že tam je docela zajímavý ty odměny od toho, jako že jenom podpořím a budu mít sladu na CDčku, až po právě, že zahrajeme vám u vás doma na nějakých táborách. Tam už pak záleží na ty kreativitě toho člověka. Dobrý, já si myslím, že tenhle s tím máme vyčerpáno, jestli ještě někdo máte nějaký dotazy? Nemáte, nevadí, nejdeme nic. Kdybyste chtěli určitě na nás, tady jsou nějaké kontakty, budeme rádi, když se nám ozvete s nějakým nápadem, nebo nás doporučíte nějakým svým známým s nějakým nápadem. Můžu vám tady dostat, máme i pár samolepek, když se to někdo nalepit stejně hezky, jako máme třeba jsme v notebooku. Třeba z tyřesce na čelo, ne? Tak nic, nevyšlo to. A víc tady vám přitom asi není co. Myslím si, že aspoň jste se poučili něčemu novému, jak funguje crowdfunding, tady jsme někoho vysvětlili.